Má společného Santa Claus s Mikulášem? Někdo by řekl, že je vůbec nic, ale to tak není úplně pravda. Skutečnost je taková, že Santa Claus a Mikuláš je totiž jedna a ta samá osoba. Mikuláš byl kazatel, který žil v Evropě a pomáhal chudým lidem tím, že jim za okno pokládal zlatý peníz. Zpráva o Mikulášovi se tak rozšířila po celé Evropě a dokonce se i dostal do nově kolonizované Ameriky. Konkrétně do místa, kde Holanďané v roce 1625 založili Nový Amsterdam. A Holanďané každý rok si připomínali svátek Mikuláše tak, že dávali boty za okno anebo ponožky na krb. A když se Američané ptali, co to dělají, řekli, že čekají na Mikuláše. Jenže Mikuláš se holandsky řekne Sinterklaas. Ta tradice se Američanům tak zalíbila, že si řekli, že ji budou slavit taky. Velmi brzy se ze Sinterklaas stalo Santa Claus. Ale co má Santa Claus a Mikuláš společného s narozením Ježíše Krista? Protože o tom ve skutečnosti Vánoce jsou. Mikuláš dával chudým lidem peníz, protože jim chtěl ukázat na to, jak Bůh je moc miluje. Chtěl jim tím připomenout, že Ježíš Kristus se z velké lásky štědře vzdal svého života, abychom my mohli mít vztah s Bohem.